Dobrý den všem divákům Adamovského infokanálu. V zářijovém vydání zhlédneme vítěznou kanonádu fotbalistů Adamova při zápase se Žošůvkou, u pohádky se ohlédneme za poslední prázdninovou nedělí, společně s hasiči zhrneme jejich zásahy uplynulého období, milovníkům hudby přineseme ochutnávku rokové noci a v přídavku potěšíme příznivce Radka Jaroše. Příjemnou podívanou. Na městském stadionu Jindřicha Svobody v Adamově se v odpoledních hodinách dne 23. srpna utkali domácí fotbalisté s hráči Šošůvky. Teplé počasí přilákalo do ochosů několik desítek diváků z řad fanoušků domácích hráčů i hostujících. Od začátku utkání patřil míč domácím borcům. Přesně přihrávali, dobře kombinovali. Dostávali se do řady šancí. Celou jejich plejádu odstartoval již ve 3. minutě zápasu Tomáš Malásek. Jedna šance střídala druhou. Tento nápor se podařilo hráčům Šošůvky přerušit až ve 20. minutě zápasu, kdy se dostali ke střele, zakončit se však stále nepodařilo ani na jedné straně. Až 33. minuta zápasu otevřela skóre, když po kombinaci hráčů Hrazdíry a Beneše právě Beneš umístil míč přesnou střelou k levé tyči gólmana Šošůvky. Adamov tak vyhrával 1-0. V 36. minutě zápasu se projevila navenek nepohoda v týmu Šošůvky, jejíž hráč si po faulu vykolodoval následně v 44. minutě zápasu žlutou kartu. Následovala penalta, kterou však hráč Adamova František Karafe neproměnil, a tak odcházeli hráči Adamova do šaten pouze s jednogólovým náskokem. Také druhý poločas zůstal míč na kopačkách domácích. Ačkoliv hra působila na začátku poněkud unaveně. Brzy se však opět dostali hráči do správných obrátek, což ocenili hlavně diváci. Ti mohli sledovat pěkný bojovný fotbal plný vydařených kombinací. Bylo znát, že je mužstvo Adamova při chuti i síle. Důkazem toho byl v 54. minutě zápasu gól Matušky, který v brejku prošel přes hostující obranu a po kličce na gólmana navýšil na 2-0. V 55. minutě se pokusila Šošůvka zvrátit vývoj zápasu, ale bezvýsledně. Odpovědí byl v 60. minutě zápasu skvěle zahraný rohový kop, kdy střelu Radka Bezděka tečoval Luboš Dáňa. Ten upravil skóre zápasu na 3-0. Hned 3 minuty na to prošel vápnem Matuška. Poslal míč pod sebe a Tomáš Malásek konečně zužitkoval svoji šanci v branku. 4-0. V 73. minutě zápasu Malásek pro změnu přihrál Matuškovi, kterému se podařilo v podruhé tento zápas vsítit gól a navýšit tak skóre na 5-0. Ačkoliv ani konec utkání hráči Adamova nevypustili, podařilo se v 90. minutě zápasu upravit hráčům Šošůvky po rohovém kopu stav zápasu na konečných 5-1. I přes toto zaváhání to bylo pěkné utkání, z kterého bylo znát, že hráči Adamova do okresního přeboru rozhodně patří. A jaká byla cesta do okresního přeboru, jsme se zeptali trenéra fotbalového klubu Adamov Jiřího Součka. Samozřejmě kolektiv je kolektiv, že jo? Jakože hraje 11 lidí, každý zápas je jiný. V každém zápase se daří někomu jinému, ale strašnou pomoc nám udělal Franta Karafa jako v zadních řadách a samozřejmě nejlepší střelec soutěže Tomáš Malásek, který dal 38 gólů za tu sezonu, což hovoří za všechno. Že? Okresní přebor, že je za něčem jiným. Tady je spoustu bývalých fotbalistů, který známe, že jo. V každém mužstvu má nějakou takovou výraznou posilu a já věřím tomu, že jsme dobře doplnili mužstvo. Já doufám, že budeme rád s tou roli, že nebudeme mít problémy se zestupovými příčkama, že budeme rád v klidném středu tabulky. Já jsem šťastný, že dneska se dařilo všem. Jakože do písmene všem, že jsme fakt hráli dobře, mě se dneska líbilo. No, dnešní zápas se vyvíjel dobře, už od začátku jsme si udělali tlak a nakonec jsme do poločasu aspoň vedli aspoň 1-0 z těch šancí, co jsme měli a naštěstí jsme to podpořili v druhém poločase dalšími góly, když už soupeř úplně odpadl a už jsme si hráli jenom to, co jsme potřebovali.
Dneska jsme byli v silné sestavě a konečně ten fotbal taky podle toho vypadal. Dali jsme do toho fakt všechno, museli jsme vyhrát, už jsme to fakt potřebovali, protože už že jo, dva zápasy bez výhry, bez gólu, bylo to jako, byla taková dečka trochu, ale jako poprali jsme se s tím, v kabině jsme si něco o tom řekli, že už musíme zabrát a doma jsme to potvrdili. Mně se hrálo výborně, protože soupeř nekousal, měli jenom taky nějaký breaky, snažili se nakopávat, ale to prostě jsme si pohlídali, hráli jsme po zemi, hráli jsme v klidu. Nic nás nějak tak neohrozilo pořádně, o poločase to bylo 1-0, takže jsme ještě museli dát gól, aby jsme byli v klidu víc, což se nám podařilo hnedka, takže jako výborný. Začínáme cililinky. Dáme zámek a pusinky, zamknem na dva západy, to jsou ale nápady. V podání Zdeňka Ševčíka, herce brněnského divadla Radost, mohli děti zhlédnout pod širým nebem v neděli 16. srpna pohádku Medvídek na cestách. V pohádce se nám představil medvídek se svým dědečkem, ježek, motýlek, ale i nebezpečná a obávaná zmije. Dětem přinesla pohádka ponaučení a zábavu. Vykouzla na dětských tvářích nejednou široký úsměv. Bylo znát, že se děti baví. Nejsledovnější byl ježek. Divadlo je živý organismus. Podívejte, dneska samozřejmě pan kameraman si mohl natočit nádherný moment, kdy mě upadl strom. Dekorace spadne, ani nevíte jak. Loutka se toho dotkne, jo, ale to je divadlo. Ale já mám překvapení na jevišti rád. Mí kolegové v divadle o mě říkají, že jsem takový, který ty průšvihy trošku přitahuje anebo uměle vyvolává. Jo. Protože já mám hrozně rád tady tyhle věci, co se mě dneska staly. Jo? Že se stane něco neočekávaného a že na to musím nějakým způsobem zareagovat. A běž přímo za nosem. Slunce přece svítí všem. Dnes mi patří celá zem. Divadle Radost působí Zdeněk Ševčík od roku 1977. V posledních letech účinkoval v inscenacích Hadrián z Římsů, Malý princ, Krkonošské pohádky, Kouzelná flétna, Mach a Šebestová a v celé řadě dalších. Je znát, že ho tato práce stále naplňuje, baví a dělá mu radost. Šišky a bukvice, všechno se nám hodí. Ten, kdo les nemá rád, s dědou nepochodí. Dneska byli diváci výborní. Zaprvé ten počet mě vyhovoval, nebylo jich moc, nebylo jich málo, bylo jich akorát a bavili se, doufám, že i dospělí byli pozorní a naprosté ticho v hledišti. Na to, že se hrálo venku, bylo poměrně dost teplo. Výborní diváci, já jsem byl nadšený. Líbila se mi pohádka. Mně se líbil medvídek. O, to zlobivý. On chtěl jít do lesa, teda do světa a potom se nakonec vrátil domů. Radost je základ, jo? A bez radosti prostě nelze žít. Se svými představeními vyjíždí pan Ševčík také do mateřských školek, kde, jak sám říká, relaxuje, když vidí, že se dětem představení líbí. Určitě se děti mohou těšit, že se u pohádky s panem Ševčíkem opět někde brzy potkají. A pro ty z vás, kteří máte rádi loutky a chystáte se na jejich návštěvu do muzea loutek divadla Radost, malé upozornění. Z provozních důvodů je muzeum do 27. září tohoto roku pro veřejnost uzavřeno. Naší pohádky je konec a další se ti bude zdát. Medvídci teď půjdou spát. Během letošního teplého léta měli hasiči v celé naší republice plné ruce práce. Důvodem byly nejčastěji výjezdy k technickým pomocím, ale i k požárům a dopravním nehodám. O tom, jaké bylo z tohoto pohledu léto pro adamovské hasiče, jsme si povídali s velitelem jednotky sboru dobrovolných hasičů Petrem Kupkou. V Adamově i letos bylo během prázdnin poměrně hodně zásahů, celkem 16. Nicméně statisticky se Adamov lehce vymyká celorepublikovému průměru, protože
Z toho obrovského množství požárů v Adamově v podstatě díky horkům nevznikl ani jeden, což je samozřejmě dobře. Nicméně ty tři požáry, které proběhly v Adamově, tak byly v podstatě banální. Jednalo se o jedno zahoření v kolejišti, požár vysokozdvižného vozíku, který byl hlášen před příjezdem jednotek, a ještě požár plastového kontejneru na papír. Takže říkám, opravdu ani jeden z nich nebyl příčinou nebo nebyla příčina vysoké teploty v letních měsících. Nicméně z těch dalších 16 zásahů, pokud pominu tady ty tři požáry, tak jsme zasahovali u dvou AED-ček, u dvou resuscitací, z něhož jedna byla úspěšná. Pokud budeme se bavit o technických pomocích, tak jsme zasahovali celkem 4x na bodavý hmyz, který obtěžuje spoluobčany a v posledních měsících se stává, že bývá i životu nebezpečný. Zasahovali jsme také asi 2x na padlý strom a zasahovali jsme u dvou dopravních nehod. Pokud bych se měl zmínit o dopravních nehodách, které jsme řešili v letních měsících, tak byly to dvě, z nich jedna byla lehká, obě dvě se teda obešly bez zranění, nicméně ta druhá, kdy havarovala dodávkové vozidlo, pojízdná dílna, řidiči položil na bok směrem ke Křínskému potoku, z čehož vyplynula ta závažnost situace, že byly ohroženy vodní zdroje, popřípadě životní prostředí. Hasiči standardně provedli protipožární opatření u tohoto zásahu, provedli odpojení akumulátoru, zajistili vozidlo tak, aby se nedošlo k dalšímu pohybu. Pokud došlo k úniku provozních náplní vozidla, tak tyto byly zastaveny, popřípadě sorbovány speciálním materiálem, a následně byl povolán jeřáb z požární stanice Lidická, který toto vozidlo vyzdvihl zpět na silnici. I další zásahy do toho výčtu 16 zásahů byly technického rázu. Jeden z takových složitějších zásahů byla asistence při přistání vrtulníku ke zraněné osobě. U tohoto zásahu jsem musel jednotku rozdělit na dvě družstva, to tak, aby jedno družstvo jelo přímo ke zraněné osobě poskytnout první pomoc a spolupracovat se zdravotnickou záchrannou službou. Druhé družstvo pak dostalo za úkol vytyčit přistávací plochu a tuto přistávací plochu nasvítit, protože docházelo k soumraku. Přistávací plocha byla vytyčena na hřišti dole v Adamově a byla nasvícena pomocí osvětlovacích stožárů pro bezpečné přistání vrtulníku. Osoba byla ošetřena ve spolupráci se zdravotnickou záchrannou službou, transportována k vrtulníku, k letecké záchranné službě a transportována do nemocnice. Myslím si, že zásah proběhl v pořádku a naprosto zdárně. Mnohdy jste to právě vy, občané, kdo se jako první ocitne na místě dopravní nehody, požáru či jiné situace vyžadující rychlé řešení. Vzájemná spolupráce je nepostradatelná. Pokud se bavíme o spolupráci občanů, tak vždy na místě zásahu, pokud jsou tam hasiči, tak je tam takzvaný velitel zásahu, který je zodpovědný za celkový průběh zásahu a za bezpečnost všech zúčastněných osob, včetně civilních obyvatel. Takže civilní obyvatelé by měli reagovat pouze na výzvu tohoto velitele zásahu. Pokud jsou obyvatelé na místě dřív, což tak bývá, než přijedou hasiči, tak samozřejmě jejich občanskou povinností poskytnout pomoc takovou, kterou jsou schopni. To znamená v případě požáru snažit se uhasit třeba hasicím přístrojem, v případě nějakého zdravotní komplikace, selhání, kdy je potřeba resuscitovat, tak podle pokynu po telefonu se zdravotnickou záchrannou službou provádět resuscitaci. Pokud jde o dopravní nehodu, tak minimálně třeba zabezpečit místo dopravní nehody. Pokud jde o bodavý hmyz, tak jako všechny ostatní zásahy hasičské jsou zdarma, to znamená občan nic neplatí a je vždycky na operačním středisku hasičského záchranného sboru, které jednotky vysílá, aby rozhodlo tak, aby ten zásah byl adekvátní. To znamená, že hasiči by neměli jezdit likvidovat bodavý hmyz někde, kde neohrožuje občany. Nicméně, pokud se bavíme o městě Adamově, tak samozřejmě adamovští hasiči, kteří jsou městem financování, ta jejich technika, jejich vybavení, tak jsou zde pro občany a i mimo, řekněme, zásahovou činnost jsme schopni občanům pomoci, ale po nějaké domluvě a konzultaci, to znamená bez poplachu, v domluvenou hodinu třeba to hnízdo musí zlikvidovat. Tam, kde není ohroženo zdraví a popřípadě život obyvatel. Zářijová sobotní noc patřila všem příznivcům dobré hudby. Těch dorazilo kolem 300 i přes docela chladné počasí na hřiště na Ptačinu. Takže já si myslím, že velkou pochvalu zaslouží Mila Peterková, velice jí za to děkuji a podle toho, kolik je tady lidí, dá se říct od 8 hodin, tak myslím si, že zájem je velký a jsem rád, že pokračujeme tak, jak jsme začali. Důvod dnešního setkání je veselit se, spojit se hudbou, pobavit se na konci léta, zažít něco výjimečného tady v Adamově a to se daří. K
Kromě organizačních schopností je Míla také skvělou zpěvačkou a textařkou. Význam prozradili kluci z kapely, kteří s ní tráví spoustu společného času. O tom, že je to čas plodný, vypovídá CDčko Záhir, které se již v příštím roce dočká sourozence v podobě dalšího CDčka. Míla je obrovský jako duchovně intelektuální, jako dokáže v těch textech ukázat lidem obrazy ze svého života a přenést tu myšlenku, aspoň tak to teda cítím já. Má talent skládat slova, skládat básně, to je úžasný, jako, to nemá každý. A lidi, co se to snaží jako nadřít, tak to nikdy nenadřou. Prostě to nedáš, pokud to nemáš. Míla to má a to je úžasný. No tak mně se na Míli líbí to, že si nás vybrala. Mně se líbí, jako, že jsme taková partička, která byla schopna udělat něco málo v té okrasní lize, té vlastní tvorbě, nebo snaží se něco dělat. To se mi na tom líbí nejvíc. Já jsem moc ráda, že tady ta smyčka se mnou hraje a doufám, že mi budou svou přízeň prokazovat i nadále, protože mě je s nima fajn. Fajn bylo všem zúčastněným i při poslechu akustických třetích zubů, stejně jako při poslechu skvělého ukulele orchestru jako Brno. Ukulele jako Brno, proč ne ukulele jako Adamo? V Brně žijem, v Brně hrajem, takže ukulele orchestra jako Brno. Scházíme se pravidelně a ono, ta muzika nás baví, takže nemusíme se do toho nutit. Je to bezvadný. Darujeme muziku, kapela všem, takže máme rádi hudbu a doufám, že hudba má ráda nás a my chceme se o tuhle hudbu dělit se všemi, takže prostě to děláme, nebereme to vážně, bavíme se tím a doufám, že bavíme i lidi, takže jo, ukulele. Buďte happy, hrajte na ukulele a přijdete na to, že ne všechno je tak černý, jak vypadá. Počáteční mraky skryly hvězdy, za to na pódiu se jí vystřídala celá řada. Bavím se perfektně, hudba parádní. Já jsem tady rodačka z Adamova, tak jsem přijela sem po 5 letech se podívat na rodné svoje město. My tady máme 3 oblíbené skupiny. Jedna se jmenuje Třetí zuby, což je moje nejoblíbenější. Druhá z nich je Líbanda a ta třetí je orchestra ukulele, která hrála před chvílí, která je pro nás novinka. Hudební produkce tohoto roku je již v Adamově vyčerpána. Pokud máte ale tento hudební žánr rádi, můžete si zpříjemnit adventní čas v blízkých jedovnicích v sále v Chaloupkách, kde kapely Líbanda, Bluesers a další vystoupí v prosinci na 3. ročníku předvánočního sejšnu. Předběžně můžete počítat s datem 12. prosince. Everybody need somebody. Everybody need somebody to love. Everybody need somebody. Everybody need somebody to love. V dubnovém vydání jsme vám přinesli reportáž z přednášky Radka Jaroše, horolezce z Nového Města na Moravě, který v červenci roku 2014 stanul na 2. nejvyšší hoře světa K2 a stal se tak 4. Čechem v historii, kterému se to podařilo. Navíc to byla ona 14. osmitisícovka planety, na které stanul a díky jejímu pokoření se stal 1. Čechem a 15. horolezcem světa, který zdolal onu korunu Himaláje. Bála jsem se, ale když si pomyslíte, co je šíleně nebezpečných sportů. Jo. Kolikrát si říkám, když to vidím, jo, že to horolezectví je oproti tomu ještě docela dobrá zábava. No. Zakazovat to nejde. To tím člověk nic nedosáhne. No, tak bych všem maminkám přála, aby se s tím vyrovnali a
byli rádi, že to jejich dítě si jde za svým tou svou cestou a plní si svoje sny a představy. No. Všem těmto svým horolezeckým výstupům věnoval poutavé povídání v malebné krajině Vysočiny, kam jeho obdivovatelé dorazili v neděli 7. září na Den pro Radka, slavnost, kterou uspořádala jeho dlouholetá přítelkyně Olga Růžičková. Ta pozvala i nás a tak můžete společně s námi zažít atmosféru tohoto slavnostního dne. Tak Blatiny a tady Samotín, to je tady pro mě jeden z nejkrásnějších koutů Vysočiny, kde jsem doma. Za náma na Drátníku, skalním útvaru, jsem začínal svoji horolezeckou kariéru v roce 82. No a tak vlastně moji přítelkyně napadlo, že by se tady mohla udělat slavnost. Na Radka zde čekala řada překvapení. Jedním z nich byla také slavnostní korunovace na krále hor, které se ujala jeho maminka Anna Jarošová. Sláva králi! Ať je král! Ať je král! Jsou hrdá, ale nechlubím se s tím. Na místě, kde se zbíhá 7 různých cest, které vedou i k jeho milovanému Drátníku, byl odhalen na jeho počest kamenný monument z dílny Jana Svobody. Ani ten nezůstal Radkem nepokořen. Jde o lezení, tak já se budu, doufám, vracet právě na tyhle ty skalní oblasti a i do Alp a všude možně, ale jeden z těch takových ucelených tvarů je po takzvané koruně Himaláje se pokusit o korunu světa, což jsou nejvyšší vrcholy všech světadílů. Já se připravuju celý život, jo, takže tam jde jenom o to spíš najít ten čas, kdy tam člověk konečně vyrazí, a jedna z prvních hor, na kterou se teda chystám, tak je společně s Petrem Maškem Denali, nejvyšší vrchol Severní Ameriky. Hlavně bych mu přála, ať je zdravý a přežije a dožije se dlouhýho věku. Pokud se chcete vydat po Radkových stopách, můžete společně s ním prožít 100 minut při sledování dokumentárního filmu režiséra a kameramana Davida Čaláka o zdolávání vrcholů země a života Cesta vzhůru. Tak samozřejmě, že radost mám. Cesta vzhůru, film, který teď má premiéry, nějakým způsobem mapuje tu moji horolezeckou kariéru, i když ne samozřejmě celou, to by musel být trošku delší a už takhle je to dlouhý film, ale zatímco já jsem kde byl na premiérách, tak byly ohlasy strašně pozitivní. Byla jsem na premiéře, myslím si, že je to film jako hezký. Když nějaký výhrady k něčemu třeba bych měla, že, ale to vždycky se něco najde. No a myslím si, že se to jako lidem bude líbit. Pro ty z vás, kteří chtějí zažít dobrodružství na vlastní kůži, bude pro začátek stačit vydat se na Vysočinu na Blatiny, vyšplhat vzhůru do blízkosti Drátníku a rozhlédnout se do dály. Pak se možná nebudete ani vydivit tomu, že hory Radka tak chytly.